Ahoj, vítejte u další části mého Let's Play na hru The Sims 4 roční období. V minulé části jsme si představili babičku, ke které bychom mohli asi na nějaké prázdniny nebo svátky vždycky přijet. Třeba by Elizabeth jela po škole nebo nějak o víkendu k ní a tam by třeba přespala. A uvidíme, jak se nám to vyvrbí. Ona, abychom si to zrekapitulovali, tak ona má přítele, který s ní žije kvůli penězům. A pak ji asi možná okrade, nevím, jak to ještě promyslím, ale uvidíme. Třeba se mu to nepovede a babička ho opelstí. Takže uvidíme, jaká babička vlastně je. A vy tady máte celkem holky hlad. Já jsem je, tyhle tři holky, vzala na takovou dámskou jízdu. Ale nemyslím si, že je vhodné úplně v pondělí brát Elizabeth, když jde zítra do školy, semka. Ale můžeme si dát třeba jenom jídlo, trochu se pobavit a pak ji vezmeme domů. Aby si třeba ještě udělal nějaký projekt, který má od minulé školy. Ale teďka počkat, oni všechny stánky jsou zavřené? Jako to si děláte všichni srandu? Fakt? To je škoda. Jsem se právě chtěla najíst. A ne, oni už to otvírají, tak to je dobrý. Takže objednáme jídlo. Já bych si asi na večeři dala spíše miláka špíz. Tam ty dvě jídla neznám, takže asi objednávat nebudu. Ona nemá hlad. Ale Elizabeth má hlad, takže jí dáme fo. A ty si tady klidně Abigail. Abby, ty si tady klidně dej. Přidej se k vtipálkům, běž. Ať máme nějaké bonusové body, nebo aspoň ta skupina. No jo, ale děti by neměly zase tolik jíst. Takové pálivé, ale doufám, že ti to nic neudělá. Aha. Dobře. Elizabeth, jsi v pořádku, doufám. Jinak co se týče počasí, tak máme už podzim, den druhý ze sedmi. Polojasno, příjemně chladno. Já bych ještě, abych nezapomněla, pirátský den tady máme. A já bych ještě zde přidala jeden, třeba v úterý. Dneska je pondělí, takže zítra by mohl být Halloween, protože on je vlastně dřív než dík uzání. Takže si to pojmenujeme Halloween. A dáme tady samozřejmě dýně. Oslava sklizně strašidelno. A pak bych tady zde dala nošení kostýmu, koledování, bych tam dala strašidelno. Třeba vyprávění příběhů a ještě bych tady dala nezbednosti. Jo, to se tak akorát hodí k sobě. A dáme to teda na úterý, abychom měli Halloween. A pak tady ještě bych přidala třeba v létě něco. Já nevím, já bych tady přidala něco svátečního. Třeba nějakou dovolenou. A dala bych tam... Co bych tam dala? Asi možná něco, co vypadá jak léto, ale tady nic nevidím. Jo, možná tohle. Nebo grilovací sešlost? Možná takový letní den. Můžeme letní den to nazvat. Dáme tady grilování. Zábavu ve vodě, třeba slavení, pití a dáme asi žádné. A možná ještě něco na jaře, něco s králíčkem. Já bych dala třeba na pondělí, to nemáme na pondělí nic. Tak bych zkusila dát Velikonoce. Dáme tam zajíčka. Hon na kraslice, květinový králíček, půst, darování květin třeba. A možná bych už další nějak tam nevytvářela. Silvestr, Vánoce máme. Možná ještě něco v létě, ale to vymyslíme třeba časem. Třeba pokud máte nějaké tipy na svátky, tak klidně napište do komentářů. A vy holky tady nějak si celkem užíváte. Já nevím, ono je celkem chladno. Jo, brzy bude večerka. Jestli se rychle nevrátíte domů, bude zle. Jo, Simon nás už tady okřikuje. Jo, radši bys měla Elizabeth jít. Vy dvě holky si tady běžte ještě na dýmku a pak se vypravíme domů, ještě ať holky tady zažijou nějakou srandu. Se můžou popovídat. Ji určitě můžeme pochválit, jak třeba vypadá.
Můžeme se také zajímat o politiku. Třeba San Myshunu jsou teďka nějaké volby, takže by mohli nějak probrat. Jelikož je ještě Elizabeth vcelku včilá, takže jsem jí nechala tady zadat úkol, aby dodělala tady ten projekt. Mohl by klidně i Simon pomoct, on stejně ani moc té energie má na rozdávání hodně, takže by jí mohl pomoct. Chudák Simon, ale tak já si myslím, že ho to bude bavit. Jo, on je jako hodně inteligentní, si myslím. A by mě celkem zajímalo, jestli už nám přišla nějaká pohlednice. Protože jsme v minulé části si začali psát s někým z Midnight Hollow. Tak doufám, že tam bude mít nějakou pohlednici. Možná bychom to mohli pak ještě zkontrolovat. Ale nevím, jestli to tam... Ne, ještě poštu nemáme. Tak třeba zítra bude pošta. Ty tady, Abby, už si jdeš lehnout. Dobrá. A Nick je v práci, chudák. Jo, on je ten zločinec. On má do půlnoci, tak ještě má tak 2 hoďky. Na to, aby se vrátil domů. Ale tak třeba by se ho mohla zeptat, jakože... Simone, a máš už nějaké děvče? Protože většinu času trávíš doma, takže... co to děláš s tou planetou? Adoptovat jako pečovatel? No, jasně. Já bych tady nastavit oblíbené počasí. Já si myslím, že by mohla mít ráda třeba sníh. Jo, a já se strašně taky moc těším na Vánoce. A na různé všechny svátky, které přibydou. Nebo budou následovat. Co to naše zahrádka? Správné roční období. Roční období, léto a podzim. Jo, ono se nám to tam hezky ukazuje. Podzim. Je, Nick se nám vrátil už konečně, náš kriminálník, ale má celkem takovou špatnou náladu. Já bych ho už asi nechala jít spát. Ani na záchod by ho nedávala. Nemyslím si, že potřebuje tak urgentně na záchod, no ale... Večer radši spát, to bude lepší. Vy už jste to dokončili? Oh, tyjo, vy jste šikovní. To je super a to je úplně skvělý, jak to svítí. Můžete si ještě prohlédnout to, že jsi pyšný na to, že jsi jí pomohl. O, co to je? Jo, dobře, Simone. Já vím, že máš rád oběti a všechno možné, ale tohle se nějak nevydařilo. Já bych to udělal ještě jednou. Obejmout. Doufám, že se to teď povede. Už si to neprohlížej. Tak, to už je lepší. Jo, to je lepší. 100krát. A oni jsou oba takový roztomilí. Víš co, Simone? Uložíme tady Elizabeth. Ona už celkem je chudák. Uchu unavená. A ona za 6 hodin musí vstávat. Takže ji tu dáme do inventáře. Zaleze si do svého hezkého pokojíku tyrkysového a my se přesuneme k počítači, kde si něco zkontrolujeme. Vyžádat si pohled. Jo, vyžádáme si pohled, my jsme si to nevyžádali. Tím pádem to hned napravíme, protože už chci mít ve sbírce aspoň jednu pohlednici a najít si práci. Já bych možná nějakou našla, i Leje bych našla práci. Určitě to napravíme, abychom si nějak vydělávali. Já nevím, co by se na něho tak spisovatel. Ono by se to na něho celkem hodilo. A ještě bychom si mohli povídat s někým, ale on ještě nikoho neznal. To je škoda, že tam není nějaká fakt sociální síť, kde bychom se mohli nějak seznamovat se simíkama a nemuseli bychom chodit do světa. Což by bylo takové jako hodně virtuálně propojené, ale tak nevím, škoda, že to tak tam není, no. Tak máme tady další frontu na záchod. To je určitě... Hrozně nepříjemné, když člověk má jenom jeden záchod. Nebo my máme taky jednu koupelnu, ale tady je to extrémně náročné, když tady máme 5 simíků. Abby, pohni si, prosím. Jsi tam strašně moc dlouho. Tak, já bych ještě připravila předtím, než půjde do školy, tak já bych jí... O, co? Oh, on je Halloween! Protože jsem ho včera jsem ho nastavila, takže máme konečně Halloween. A ty teda běž na záchod. A já si myslím, že to máš místo školy, pokud se nepletu. Jo, nejde se do práce školy. A dneska bude záhné počasí. Jsem zvědavá, jestli bude nějaká bouřka. Já bych strašně chtěla konečně bouřku. Jako já v reálu mám hrozně ráda bouřky. Já nevím, čím to tak je. Já se jako zároveň bojím. Ale také zároveň se strašně moc těším. Což je strašně divné. Nevím, jak to máte vy. Jestli máte rádi bouřku. Nebo ji přímo nesnášíte. Já to mám jako na půl. Jo, prostě nevím.
to nabíjí takovou jako tu chvíli, kdy je bouřka, tak je taková prostě cítit divná energie. Je to takové zvláštní, takový zvláštní pocit vždycky. Jo, ona tady si připravuje ovocný salát. A bude mít nějaké kostýmy. Já teďka nevím, jak to funguje. Jo, tady máme obleknoucí kostým. Párek v rohlíku nebo velmi strojóda. Já bych jí dala párek v rohlíku. Ona je šťastná, že může být párek. Jo, to je super. Si je vyfotím, protože vypadáš hrozně roztomile. Určitě se nejdřív nasnídáme. Běž tady si sednout, než aby tady připraví ovocný salát. Já to tady přidám ke stolu. A Leo... Jo, Lea by měla co nejdříve tady zabrat koupelnu. Než se třeba Simon či Nick vzbudí. Protože pak to zase bude blokovat. A dáš si tady skvělou porci ovocného salátu. To mě zajímalo, co si může obléknout. Jo, tady je to víc na výběr, což je super. Takže může být roznašečka pizzy. Princezna Lea. Jo, to dáme té Lea. Bude princezna Lea. Jo, to bude akorát pro ňu. Ona je takovej nerd, takže to pro ňu bude akorát. Pošťačka pokojská Ayla Secura. Astronautka, maskotka lamožrožců. Pašračka. Zlocera, vesmírná rangerka, smrťák a roztleskávačka. Jo, ona Abby byla v tom, já Simon roztleskávačka, tak jí to dáme. Takové vzpomínky na střední školu. O, super, sluší ti to Abby. A co tady to strašidelno? Půlnoc se nám už blíží, v plánu jsou duchové, upíři i mimozemšťané. Ostavte všechno, z čeho vám běhá na nás po zádech. Chcete-li se zúčastnit, dělejte strašidelné věci, provádějte třeba interakce s duchy, upíry nebo mimozemšťany. Také můžete vyřezávat dýně nebo hrát strašidelnou hudbu na varhany. Jo, já bych ještě strašně chtěla koupit ten pultík na vyřezávání dýní a to máme se vším všudy. Aha, tady máme sváteční předměty, tak to je super. Určitě uděláme nějakou party. Jo, tady to bude prostě žít. Já to tady nějak vystavím, třeba zde. Pak tady dám teda na vyřezávání. Jo, já bych to asi možná dala semka. Tady je strašně moc místa. Hudbu máme zajištěnou, to jsem ráda. A nějaký ohýnek by se taky šikl. Takové povídání u ohýnku. Akorát nevím, kam to umístit. Tady máme strašně málo místa. Tak třeba zde. Já bych sem teďka dala za úkol, ať se tady ještě sklidní nějaké věci. A už nám začíná pršet. O. Ach tak. Ale už jsem tady umístila ještě takové klády, na co by si mohli ještě sednout. Určitě pak zapálíme oheň, ale ono teďka by to stejně asi zaslo. Takže to asi necháme plavat. Ale určitě bychom si mohli vyřezat nějakou dýni. Třeba kočičí? Nebo klasickou? Třeba zelenou. Tak jdem na to, Abby. Je, jak už má deštník, to je super. Takový elegán. Tak muž v černém. Jako, teďka nemyslím jako černém, ale ten film samozřejmě. Je to myšleno nějak úplně jinak. Prostě jsem jenom chtěla zmínit film. A vy tady co děláte? Ty byste si měla nějak povídat, nebo aspoň něco dělat. Nemůže nějak jako strašit po okolí? Jako koledovat? Protože by to bylo fajn. Společně zpívat. Ne, já nechci, aby zpívala. Já chci, aby koledovala. Nejde to fakt nějak dělat. Siminka Elizabeth zbožňuje tuto tradici. Náhodné děti ze sousedství v maskách k vám přijdou žadonit o jídlo? Tak to zní jako výborná tradice. Chcete-li se zúčastnit, klikněte na děti, které u vás zaklepaly a vyberte koledování. Zatím k nám nikdo nepřišel, tak doufám, že to půjde k večeru. A já bych... On je teplo. Jo, jde se sluncem. A jo? Kdyby to v celku jde. Stěžovat si na Halloween. Podělit se o nadšení ze svátku Halloween. To určitě naprosto. Jo, konečně, třeba bude mít tam tu... víš co? Elizabeth. Běž semka. No, proč nemůžem vyzvednout poštu? Tak aspoň Lea by to mohla udělat. Já ho ještě určitě převleču. Ať je princezna Lea.
ze Star Wars. Schválně. O, super, netypická. Tak to jsem ráda, tak to Simonovi dám do inventáře, ať to hrdě dá na svou nástěnku. A Simon má celkem hlad. No, tak jdeme na to. Ty si oblékni kostým. Princeza Lea. No, vidíš, že ti to sluší. O, počkat, oni k nám jde děti? Už jdou? Přátelské představení. Ona by se taky mohla skamarádit, že jo? Oni se ještě neznají, takhle grační. A mohli by si spolu třeba nějak hrát. Ty nám tady už udělala aspoň dýni. A mohli bychom teďka uspořádat nějakou událost. Měla, počkej, vždyť jsme se ani nepopovídali. Zpívat. Oh, zpívat o svátku. Jdeme na to. Šup udat štipi flíbe zát a nejbi blíf tu majs. Co to je? To je hustý. Mluvit o oblíbeném zvířeti. Klidně se holky nějak povídejte, ať máš nějaké kamarády. Vyprávět nehoráznou historku. Jo, tak já ji asi pozvu na trávení to, co to provádí. Já bych ji tady... Jo, požádat o pohoupání. Tak, ještě se udělí jednu dýni. A ono nám to fuj smrdí. Půjde nám to tady vyhodit. Je, to je roztomilé. Ale zase mi, že jsou tady nějaké bugy. Že se nám teleportují simíci. Ale tak... Doufám, že to nebude nějak jako závažné. To je roztomilé. Ale ty jste klidně... Jo. Klidně tady ještě hraběj listí. A mohla bys se přidat. Ať to tady máme trochu uklizené. A pak tady budeme ještě nějak... Asi uděláme táborák. A tam si budeme vyprávět nějak ty příběhy. Jo, já jsem tady chtěla ještě udělat událost. Přidat událost. Strašidelný večírek. Hostitel bude Simon, protože bude král večírku. A my nikoho neznám. To je smutné. To je velice smutné. Je kolik? Je půl jedné. Tak to dám ve dvě. Nebo k večeru? Jo, k večeru. Ale smutné, že... Je smutné, že právě... nikoho neznají. To bychom pak měli nějak napravit a vyrazit do města. Takže se mi zdá, že nikoho neznají. Leo, pojď tady rozdělat mesním oheň. Co? Co to tady dělá? Ona se... No, já ji asi nechám být. Ale ještě by se mohli tady třeba ještě nějak... povídat. A můžeme tady zkusit vyprávět nějakou pohádku o trolovi. Ať se přidají holky. Co ty? Měl by se vysprchovat. A ty, Simone, bys měl si tady dát na tu svou nástěnku tu tvou pohlednici. A zkusíme zjistit, jestli už nám nikdo nenapsal. Schválně, to by mě celkem zajímalo. Vy už tady sedíte. Tak si tady zkusíme... Proč nepovídáš příběh? Jo, klidně se vstav. Pojď to tady vyprávět. Aspoň tady dvou holkám. Můj nejnovější přítel na dopisování je Smooth Knife Falls. Tak si určitě vyžádáme pohled. To ještě ne? A jo, tak to si musíme nejdříve napsat. Fuj, to tady smrdí, běž to vyhodit. Malící hláška, to teďka ne, opravdu ne. Rozranostit, vyprávět veselou historku. A poznáme se.
Budeme chválit upíří styl. O, dobrodružný příběh. Měla by to tady uklidit. I když je to venku, tak je to takové nepříjemné. Tady ještě klidně vyhoď to. A jo, my nemáme žádný koš. Aha. Tak proto tady jsou různé hromádky. Já asi možná využiju ten veřejný koš. Budeme takový socky. A vyhodíme to tady vedle. A já jsem se právě všimla, že když jsem kupovala tady tyhle, ten táborák a všechno možné, tak jsem si všimla toho pultíku na aranžování květin. To bychom Abby pak pořídili, protože ona vlastně je zahradnice. A měla by se ještě trochu zlepšit v tom zahradničení. Já teďka nevím, jestli bych jí to mohla koupit teď. Ale možná si to necháme na příští čas, nebo tak nějak. O, už se nám tady ozval strašidelný večírek. Začíná brzy. Pozvání simíci z domácnosti. Jo, to je smutný. Jo, měl by se Simon převléknout. A obléknout si kostým. Pizza poslíček. Darth Vader. Astronaut. Zlosin. Pušťák pokojský. Tak pizza poslíček. A ty se převlečeš do... Asi maskot lamorožců. Ano, to je ono. To je přesně, co chceme. Ach jo. A dnes se přece jenom zalezlí doma, když je hezky. Strašidelný večírek už brzy začne. Ukončíte tím všechny aktuálně probíhající události. Jdeme na to. Tak si budeme opékat něco. Třeba hodogy. Maršmeláka. Ty si dej taky maršmeláka. A já možná tebe... Jo, ty si tady tráví čas. Vegetariánské. A jo, oni si tady všichni už tak posedli. A to je úplně nádherný, jak tady všude lítají ty... To listí. Taková příjemná rodinná sešlost. A taky jsi to dala hodně brzo do pusy. Jo, ona už má na dvojce. Tak to bylo rychlý teda. To, že si tady člověk opeče jenom jeden maršmelák, znamená, že budete už na dvojce. Počkat, ona tady byla Miko. Oh, můj bože. Oh, no přišlo někdo na děti na koledování. To je skvělý. Ale je to takový troufalý. Aha, tak to jsem nečekala. Že se budou chodit. A jo, ale to je moc troufalý, ne? Se sem projít až sem. No asi do příště pak umístím zde, aby se nemuseli chodit. No, nevím no. Už to tady někdo má na zemi, proč nejí? Klidně jsi to ty, sněz. O, šťastně až do smrti. Poslech příběhu o vzdálených fantastických zemích. Já bych možná asi šla v tom kostýmu naštívit i babičku, ale ono asi nejde. Jo, ono nejde cestovat. To je škoda, že bychom ji připadli s kostýmem. Ale asi ji necháme být. Pak ji určitě na díku vzání přizveme k sobě. Aby to byla taková fakt rodinná sešlost. A určitě si pohrajeme s jejím příběhem dále. Zeptáme se na školu. Poděkujeme za příchod. Ksichtice. A probírat třeba kostým. O, co to bylo? Simone? Sdílet ducha svátku Halloween. Jsem zvědavá, jak to bude vypadat ta interakce. A jo, to bylo tohle? Aha. A takový jako... O, požádat o vyřezání dýně. Jo, tak jo, klidně. A asi možná ještě tady naštívíme toho strašáka. A se s ním trošičku ještě více zpřátelíme. Když je ten Halloween, tak aspoň, aby nebyl chudák sám. Pane dýňáku, máte strašně pěknou dýni. Taková pěkně vyřezaná. Já bych vám klidně sem dala i kamaráda. Tak já vám sem dám nějakou kamarádku. O, duch! O, super! Jdeme na to. Jdeme rychle tady povzbudit nějakého ducha, aby nebyl sám.
zeptat se, jak je to po smrti. Jo, to potřebujeme vědět. Obdivovat duchy. Vyprávět ve slou v historku. A zkusíme také dělat neplechy. Neplecha? Napálit ručním bzučákem. Jo, naši teďka šťastná. Jsem ráda, aspoň někdo. Až je koledování, nepřijdou nějací koledníci? Můžeme se klidně tady ještě zpívat o svátku Halloween, jak to dělá Elizabeth před tou holčičkou. Ale mohli by se pak ještě ve škole nějak více zkamarádit. Aby byly třeba nejlepší kamarádky, nebo tak něco. A v minulé části pod videem mě někdo psal, ať si pořídím pejska. Že by to bylo tak, že Elizabeth by si vlastně byla u babičky, trávila u ní čas. A postupem času by si s těma kočkama třeba utvořila vztah. Ale po nějakém čase by zjistila, že má alergii na kočky. Tím pádem jako by chtěla učit nějaké zvířátko. Po mamce. Protože většinou znáte děti, že chtějí většinou takové zvířátko a o něj se pečovat, starat a tak dále, tak by později si pořídila psa. A dalším komentářem byl ten, že ať si pořídí mopsa. A já si myslím, že je to dobrý nápad. Já právě v psi a kočky jsme mopse neměli, tak by to bylo zase trošičku jinčí. Ale já se strašně moc těším. Já bych ho možná pořídila na... Kdy má narozeniny? Ale ne, to zase bude puberták už. Já bych jí to možná pořídila na Vánoce. Jo, tak možná asi na Vánoce jí pořídíme pejska. Jo, to bych jí asi pořídila. A třeba lásky plně obejmout. Ale ty bys asi měla už jít spát, víš co? Dej si nějakou večeři. A zalezeš holčičko do postele, protože zítra, hádej co, jdeš do školy. Hurej. A taky bych se těšila do školy, ale já už jsem ve škole skončila. O týden dříve, což jsem ráda strašně moc. Ale zase ten týden si vybereme o prázdninách, že budeme chodit na praxe. Takže tak no. O, další duchové. Jaké je to překvápko? A možná bych asi ten strašidelný večírek už ukončil. On Halloween ještě bude probíhat do 2 ráno. Tak by si tady šla ještě za poslouchat strašidelnou hudbu. Jo, tak to bys mohl dělat. Dej si vegetariánský hot dog. Jo, ty jsi vegetarián. Jo, seš. Tak to akorát bude pro tebe. Pojď tady odejít od svých kamarádů a půjdeme si požádat o pohled. A to je fakt úplně super atmosféra, to je úplně něco jiného, když už máte ten celý svět takovej oranžovej, pestrej a je to úplně skvělý. Miluju to. Úplně fakt se těším, až začne sněžit. Už bude taková ta vánoční nálada a prostě bude to takový fakt super. Tak se už strašně moc těším. A kam ty jdeš, Leo? Na záchod? Doufám, že tam někdo není, že by se přepadla. Ne, dobrý. Díky bohu. Jo, ona už si šla lehnout, tak to jsem ráda. Ty bys měl asi taky. Dojíš ten tvůj hot dog? Tuhle bych uhasila. A on byl na dovči, že on dneska vlastně nešel do školy. On chodí do práce. A v práci. Tak bych asi naštívila záchod a nechala bych ho, ať jde už spát. A já bych to zde asi ukončila. Doufám, že se vám tohle taková halloweenská část líbila. Já jsem se úplně nadšená, jak fakt je to takový super. Ta atmosféra a všechno možné. Doufám, že se budete těšit na další část, to už budeme zase pokračovat v tom příběhu. Teď to bylo takové zase odbočka na roční období, abychom si představili nové svátky. A doufám, že se vám tato část líbila, budu ráda, když dáte like a odběr, a mějte se pěkně, ahoj!